Zdravím všechny pařany, tady je Michal nebo Dust. A původně jsem si říkal, že noc přeskočíme, protože asi by nebylo moc zábavný jenom se na mě dívat, jak se snažím v noci přežít. Ale říkal jsem si, že možná lepší bude, když se vydám na nějaký noční dobrodružství. A to konkrétně se budu snažit najít v noci někde postel. Což... Jo, a což určitě nedopadne dobře. Protože první noc se ven opravdu chodit nevyplácí. A tady si... Já nemám žádný dřevo. Tak to mám smůlu. Tak si to aspoň vemu sebou. A budu se bránit touhle baseballovou pálkou. Takže jak se dostaneme nahoru? Jak jsme se dostali dolů? To jsem vlastně tam se skočil, co? Tak uděláme to nejjednodušší, co můžeme udělat. Ale asi ne tady ještě. Tady. Hop, hop, hop. A slyším venku nějaký krávy. To znamená, že by... Tady mohly být i... ovce. Ježiš. Já doufám, že je to pro vás dostatečně světlý. Radši to ještě trošku zesvětlíme. Tak to snad stačí. A zabijeme krávu. Umři. Ježiš, kam utíká. Tak. Vem si zkušenosti. A zabijeme další krávu. Já jsem z něho jako creeper. Tak tohle bylo vážně jen tak tak. Si tady aspoň vám, co po něm zbylo. Tyjo, to je pořádná díra teda, to nemuselo dopadnout špatně. A já ztrácím životy. Ale co já chci najít, je teda nějaká... ovce, hele. Sugarcane, ty se taky hodí. Hop, hop. Jo, myslíte, že vůbec jsou ovce v noci vzhůru? Tak aspoň si tady vám teda nějaký dřevo, když už jsem tu. A teď jsem si uvědomil. Au! Au! Ježiš! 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 Ježiš Maria! Uf. Tak teď jsem se opravdu lék. Teď jsem se opravdu lék, že umřu hned na začátku. Aha! Sakra, co tady ještě pořád dělám? Rychle pryč odsaď. No. No tak, tam teda rozhodně nechci. A já pořád slyším toho skeletona. Pořád slyším toho skeletona a dostávám se dál a dál od svého domu. A tamhle je další sakra, já jsem neměl chodit ven, já jsem neměl chodit ven. Neměl jsem chodit ven. Ta prčic. No, tak co se dá dělat? Opravdu se v noci nevyplácí chodit ven. Ale naštěstí jsem u sebe ještě neměl nic tak důležitýho, co by mě mrzelo, že jsem ztratil. Takže... akorát budu muset všechno získat znova. A hlavně budu muset... najít zase svůj dům, což bude možná... o něco těžší, než jsem si myslel. Ovce? Je to ovce? Je to kráva. Proč jsou tady všude krávy, ale nejsou tady nikde ovce. Tak tady vylezeme nahoru a podíváme se, kde bydlíme. Ovce. Ale zombík. Sakra, sakra, že to má na hlavě.
A tady jsou dva. Tady jsou dva. Sakra, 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 sakra. Sakra, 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 sakra. A teď jsem tady zaseklej a umřu. Au, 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 nezabijte mě, nezabijte mě. Uf. Tak, to bylo opravdu jen tak tak. No nic, ale... Slyším dalšího zombíka. Ale tak už jsem zabil dva, tak snad jednoho ještě zvládnu. A už pomalu svítá. No vida. Tak, první noc nebyla úplně úspěšná. Au. Tak jsme tady zabijem tu ovci. A... Že by to nebyla ovce. Rychle pryč. Tady je to nebezpečný. Tady je to nebezpečný. Ježiš, dva? To snad není možný. A, tamhle bydlíme. Už to tady poznávám. Tady bydlíme. Au! Rychle domů. Sakra. To jsem teda nečekal, že za mnou půjdu až tak daleko. Ale tady už mají smůlu. Tady už se ke mně nedostanou. Schořte v lávě. Cože? To snad není možný. No, tak aspoň je creeper mrtvej. Ale já jsem teda... failnul na plný čáře. Co se první noci týče. A už zase nemůžu najít... svůj... dům. Tamhle. Hop. Au, ježiš! S tímto budu muset něco udělat, abych pořád nepadal. Takže... ježiš! Maria! Co tady dělají? Já zase umřu, já už to vidím. Já zase umřu. To bude trvat dlouho, než ho umlátím šunkou. A tamhle je skeleton. Výborný. Asi to tady budu muset někdy v budoucnosti osvětlit. Ha. Tak to nebylo tak těžký. A budu muset někde sehnat dřevo. Oh, ježiš Maria. To jako kdyby neměli nic lepšího než na práci, než... všichni creepři, aby přišli sem. A paráda, ještě skeleton do toho. Co víc si přát. Ale ten snad... umře, umři. Umři, ježiš, tady ještě jeden. No, creeper, paráda. Ach jo. Nebouchej. Tak tohle asi nebylo tak ideální místo, jak jsem si myslel. To prčic, to prčic, to jsem nepočítal, že se dostane tak dále. Ko. Paráda. Tak tady bych asi ukončil dnešní epizodu první noci, která nebyla úplně úspěšná, abych se přiznal. A uvidím se s váma u příští epizody. Mějte se.